Ivan! Přišel nečekán, nezván, chaloupku otočil a mě tím probudil. Nebylo mu asi vhod, že do lesa měla vchod. Pá! Babo Jago, stůj, nijak nečaruj. Musíš ke mně hodná být. Pomoz mi na stěnku zachránit. Jej, pomoc u mě nehledej. Radši rychle utíkej. Tak, chaloupko. Otoč se. K lesu vchod, ať stojí zadek Ivanovi. K lesu zády ke mně vchodem. K lesu vchod, Ivanovi zády. K lesu zády ke mně vchodem. K lesu vchod, Ivanovi zády. Ty uličníku. Stejně to vyhraju. Haloubko, otoč se ke mně. Haloubko, ke mně. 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 Oj. Počkej. Tak já ti to ukážu. A nespolehej na svou sílu. Ty máš svaly, já mám čáry. Ufír, šaltýr, dřevěný bohatýr.